prohře s Libercem 2-1, jste se zakončili sezonu na druhém místě, tak jak je teďka pro ten tým těžký a náročný se namotivovat na tři nejdůležitější zápasy, co vám teďka chybí do konce roku? Je to dost těžké, protože jsme se s prohrou v lize tenhle rok ještě nepotkali, nebo tuhle sezonu. Na druhou stranu ty tréninky vypadají dobře, nasazení v tréninkách taky, takže to potřebujeme přenést už jenom do toho zápasu. A Polton předvedl bojovný výkon, tak očekáváš třeba stejný výkon od nich doma, nebo naopak ještě lepší? Myslím si, že hrajou doma, že ten výkon možná z jejich strany bude ještě trošku lepší, ale zase neočekávám úplně nějaké diametrálně odlišné utkání, jako to, co jsme hráli v Boleslavi. Bude to bojovný zápas obou stran a myslím si, že může rozhodovat zase jenom jeden gól. Slavistky zatím ten gól nedali, tak myslím, že právě teďka přijde ten zápas, kde to konečně tu smůlu prolomíme a získáme body a hlavně vstřílíme tu branku, která je pro nás důležitá. Jo, věříme, byli jsme k tomu blízko s Poltnem, byli jsme blízko i předtím v těch zápasech a potřebujeme to prostě nějakým způsobem do té brány dotlačit už. A plno fanoušků bude čekat u televizních obrazovek, aby se na zápas podívali, tak třeba ty, co ještě přemýšlejí si ten zápas zapnout, tak na co by se třeba pozvala? Doufám, že na hezký fotbal a doufám, že na výherné utkání pro nás.